Takže ahoj lidi, vítám vás zpátky na Petrovém kanále. Dneska za něho mluvím já, protože on má strašný kašel, nemůže vůbec skoro mluvit. A tak mě požádal, abych za něho natáčel a dneska, nebo jako mluvil, a dneska tu máme vlastně trošku speciální video, protože se tady za náma přišla kočka. Tady tahle kočička, tady tahle krásná. Protože kamera na nabíječce, tak já to přišlu. Taková krásná. Má trošku pochromané zadní nohy, takže nemůže moc chodit. Teďka konečně leží, protože ona furt chtěla chodit to. A normálně my jsme jí ona tu přišla, tam na verandu a začala tam nějaká, tak jsme ji tady vzali. Tady jsme jí vodu, řízek, vypadá spokojeně už, ale snědla 2 řízky, měla strašný hlad úplně a 2 misky vody byla skoro. A takže tady teďka spí. Jak už jsem říkal, nemůže skoro vůbec chodit, asi ji někdo nakopl a když si tady na ní šáhnete, tak ona tu vůbec nemá žádné kosti. Takže jako kdyby jí fakt někdo to a vzali ty kosti nebo něco. Ale jinak je to strašně hezká kočička. Dívejte, ona má jazyk. Ježiš, já jsem to. Ježiš, to je krásná, úplně. No. Takže to je asi vše. No, což prostě je strašně krásná, mi se strašně líbí. Ale tohle by mohl být konec tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, hoďte like, odběr a lidi mimochodem, my tady nemůžeme mít tu kočku doma, možná ji bude mít asi tak jeden den, tak kdybyste chtěli dole v popisku máte odkaz, na ten klikněte a bude tam v podstatě moje číslo telefonní. Tak kdybyste si ji chtěli vzít, kdyby vám to rodiče dovolili, tady tu krásnou kočičku, je to koťatko, tak vám ji dáme. Úplně zadarmo, nemusíte platit, protože my ji tu nemůžeme mít. Museli bychom ji dát zpátky ven. Ano. A teďka tam jsou strašné mrazy. Takže kdybyste měli zájem o tohle fakt krásnou kočičku, teďka asi usnula, tak dole, dole v popisku na něj klikněte a budete tam mít vlastně možná od Michala číslo, anebo moje. To ještě uvidíme. Takže tohle bude konec tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, hoďte like, odběr a Čau.